Prestižerná, no. Na prestižerná. Jsem tady s dílkou. Účet. Žádný padou. Já půjdu v Bravo Bolek, já to prodám lepší. Takže vody. Yes. Bude bublíka skoro. No. Tak tady se bohužel nepovedlo. Hodnoťte náš postup, jak hraje, můžete psát do komentářů a můžete mi napsat aj koho vám půjdu příště třeba. No, to asi nevím. To vymáhám. Tak, vyhráli jsme. Dáváme žluté, dáváme play again. Kam to je bugrutá? se to se... Jo, dobré. Play again. Kde to bylo? Nevíš? Jo, jdem dál. OK. No, máme Kenjiho. OK. No, to jsou ještě špatně. Dejte to jedna. Jinou, neříkej na čem jezdím, je to úplně jedno. Play je úplně hrozný. Co bylo? Jdeš to bylo. Tak. Jdem na to, borci. To dáme, to dáme. To hladko ještě fail. Tak jo, dobře. Ale někdo tam to neslyší. Teďka prostě budete mít... Bude se... Další jde to být druhý. Nahraj, nahoru. Tady, však uprostřed, nahraj. Tam máš to. Tak a že bys nahrávala. Ale ty jeho máš nahrát nahoru. Ať já. Tam ho. Pytle. Neboj, jasně. Jsi tam, dobré. Tak to byla nádhera. So fresh, so clean, got moves you never seen. Don't go. Voda teďka. To děláme scénu. Mě dvakrát padlo na stavu legendary borci. A já mám štěstí na ty super art. No. Epic game. No, tak to Já mám další. Jako tady menší obonek, Borka má 2 legendary. Máš rádu. Mami! Neřvi. Jinou mamku to nezajímá. Jinou mamku, víš, že to mamku nezajímá.
Tady budeš. Happy mám. Borka má 4 ultra! Pojď, bravo. Borka má 4 ultra. Bafíska na Nitu. Skin na Mexicus, Angela Okay. Diamond. Skin na Franka. Kočka! Nebo padl kit, no nic. Není. Teď jí padl kit. Tak, jaký laker. More bonus, more props. Borka, jaký laker. Jo. Come on. Zabil. Zabiješ? Dívejte. Počkej, trofej. Tady. Doslova tady má kita. Jak OP. Google, kit tam. Čabu, kit jí padl z 4 ultra. Come on. Budeme se... Teď jsem se... Pak ukážu ještě, co mám za ty... Co to postaví? Ne, co mám za... Za skina. Max tiery. No tak to bylo rychle. Teď to byla mega rychle, fakt jo. To nahraj. Sem, dej, nahoru. Ty vogo, ty to kakáš. Nahraj. Ty kogo, nahraj. Okay. Teď dáme zase to nebo. Ne, žluté. Už tam ale nic takového být nebudeš. Má chaos drop. Super rare. Epic. Mythic. Legendary, kámo. Borce padl legendary. Ona má kita. Ona vlastně má kita, vlastně jsem zapomněl. Dívejte. Mám mít free trenka. Možná, no. Bude být free trenka. Skin? Mám trenka. Nemám trenka. Tak já vám ukážu ty prestiže. Tady je jedna prestiž na koltové. Druhá prestiž na brokové. A teď dělám třetí na olím. A dělám to pro vás, lidi. Počkej, Bolko, to nejde moc slyšet, dej. To nejde, Nino, ale Bolko. to slyšíš jen tady. Tam netočíš. To Bolko. Okay. To asi nevím, kolik to je. Bude to aj na účtu zelený padou. Vám to tam dám. Jo. Balerina Lola. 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 Nestádor, jo? A ty červení mega jsou pomaličky. Hej hopy. Tak toto bylo rychle. Dáme zase tomu. Mám první již 100 trofeích. Čekat. Zazet to. Ať to je aj natočené. OK. Kusem fantasy Počkej. nejde. Už se to točí. Tak tady toto. Ten 100 trofej. No, teba asi nevím, To ne? má Ty na asi- svém účtu. ne. Neřvi! Já nevím, kolik to bolec. Nino, neřvi. Nech toho. Tak, Nino, přestaň. ten asi je moc.
Pojď hrát. Pojď. Takže jdem na to, borci. Další zápas. Nech toho. God day. Půjď, saka. To borca jde další. Prima nesnáší. Viděl jsi to? Ne, neviděl jsem nic. Jak? Boba. Bimba. Vem to a střílej, no. Bimba. Pojď. Něnu, ale přestaň už to dávat. Ok, pojď. Já se chci dívat. Ne. Něnu, ale ty to točíš. Tak a hotovo. Konec, už nehráš. A víš, že musíš hrát. No tak a já už s tebou nikdy nehraju. Nikdy už s tebou nehraju. No, už s tebou nikdy nehraju. Máš smůlu. Bla. A kvůli tobě teď jsme prohráli. Dívej, a už jsme mrtví. Už jsme prohráli jen kvůli tobě.